Ono získalo svou tvář už v 19. století, protože ta výstavba okružní třídy brněnské Ringstraße jako důsledek vídeňské Ringstraße byla velkolepá. Taky se na tom podíleli titíž architekti jako ve Vídni, jako Theophil Hansen, autor vídeňského parlamentu a taky Akademie výtvarných umění, van der Nil a Sikardsburg, autoři vídeňské opory. Po založení Československé republiky se řídilo naše obyvatelstvo heslem Los von Wien, pryč od Vídně. A moderní architektura se orientovala na Paříž, na Berlín, na Holandsko a samozřejmě i do Spojených států a hledala tam nové vzory. A to samozřejmě zasáhlo i Brno, protože Brno se stalo druhou nejdůležitější lokalitou v Československu, hlavní město země Moravskoslezské. A to byla velká výzva pro architekty, protože prezident Masaryk si přál, aby došlo k určité decentralizaci, aby to nebylo jako ve Francii, kde všechno se soustředí do Paříže. Proto delegoval do Brna nejvyšší soud, proto se v Brně stavěly mezinárodní veletrhy, proto tady byly založeny vysoké školy a to byla veliká šance pro mladé architekty, kteří buď vystudovali ve Vídni, anebo vystudovali v Praze a kteří tady hledali, jak ten svůj talent využít. Tak jsem přišel Arnošt Wiesner, přišel jsem Bohuslav Fuchs. Novou školu vedla osobnost Emila Králíka a ta architektura, která tady začala vznikat, vyvolala mezinárodní pozornost a brzy se podařilo, že světoví architekti začali jezdit do Brna. V zimě 1924-1925 zde přednášeli Holanďan Jacobus Oud, Walter Gropius, ředitel Bauhausu, také Le Corbusier a konečně Adolf Loos. A vedle toho i Theo van Doesburg, o kterém víme, že v Brně zapomněl deštník. V roce 21 došlo k připojení přilehlých obcí, takzvané, jak se v němčině říká, Eingemeindung, což se odehrálo také v Berlíně, ve Vídni a v Praze. A tím vlastně vzniklo takzvané Velké Brno, které potřebovalo urbanistickou úpravu, o kterou se staral právě nejvíce Jindřich Kumpošt jako první městský architekt a Bohuslav Fuchs, kteří se postarali o výstavbu těch zahradních čtvrtí, které pak vytvořily tu kulturu toho, bych řekl, privátního života Brňanů. To je speciální případ Villa Tugendhat, protože to je luxusní vila pro nejbohatší klientelu. Ale Brno je zajímavé město tím, že tady je spousta vil pro střední vrstvu a stačí jenom se projít po Hroznové ulici nebo po Breslové ulici a máte hned představu, jak vypadal bytový standard té doby 30. let. Lidi chodili krásně oblečený, pánové v krásných materiálech, měli klobouky, motýlky nebo kravaty a to město bylo světu otevřené, žilo se v kosmopolitní, volné, svobodné Evropě v dvoujazyčném Brně, protože prakticky všichni uměli německy i česky. To též bylo třeba v Olomouci a také v Praze. Ta zajímavost byla v určitém dialogu té vídeňské nóty a té pražské nóty, která se v Brně projevovala a která dávala tomu stylu toho města v architektuře, v městském detailu, ten speciální tón, tu speciální melodii. Ta první republika byla naprosto fascinující a myslím, že to byla vrcholná doba města Brna.